Čau, my jsme dneska našli tady keřku. Takže je to rostínská kaple. Akorát nemáme žádnou věc, takže tam nic závat nebudeme. Ježiši, to se blbě otvírá. To je otvírání na 5 minut, jako. Tak, to otevřeme. Hustý. To je hezký. Škoda, že tam nic nemáme. Jsme si mohli vzít. My jsme se tam teda podepsali, spíš já. Vy jste se tam taky podepisovali. Takže jsem tam asi všichni, tady v tom deníčku. A je to tady hned na první stránce. Tady, vidíte? A tady tak, jsme se podepsali. A tady jsou teda nějaký papírky o tom, a tady jsou teda ty věcky. Věcičky, taková hezký stromeček. A to je taky hezký dědále, že je ta kočka. Taková kotička ještě tady, to bychom si chtěli vzali. My sem ještě dneska půjdeme, možná teda, že?